Zdravím, zdravím všechny do mrazivého rána. Máme u nás 4 pod nulou. Teď už samozřejmě sluníčko vylejzá, takže trošičku se nám otepluje. Nicméně vidět, že ještě krásně všechno zamrznutý. A proč jsme dneska venku? A jsme proto, že budu vařit, nebo vyrábět si vepřovou paštiku. A protože toho mám hodně toho masa, tak nebudu vařit doma, ale budu vařit tady v brutaru. A je takový starší brutár, ještě poslouží, takže jsem na něj moc rád. Když jsme zabíjeli na začátku září, tak byla spousta takového odpadu, co se nezdělalo do jiných výrobků. A vlastně do těch paštíky já dneska budu dávat úplně všechno. Všechno, co prostě mi zbylo, co prostě se mi nelíbilo, co bylo nějaký vlastně říct třeba nějaký ten masný odpad, jo, jako jsou třeba kousky sádla nebo prostě nějaký kůže, prostě cokoliv, jo, cokoliv. Takže já to teď začnu dávat do toho. A máme lítací kočku, co? dávat do brutaru. Tak, to si to odložím. Tak a budu vám ukazovat, co tady všechno mám. Takže samozřejmě hlavy, včetně laloku, jo, nebo zkousku laloku, protože jsem nedělal pečenky, ty ještě mám mrazáku. Do toho tady jen takový ty ořezy, jak jsem říkal. Jo. Mám tady samozřejmě kosti. Jo. To by byla ta polívka parádní. Je tady kus plic. Takže od každého kousek nahážu to tam. Tak, mám to tam všechno. Tak, trošičku zasolím. Ne, ale moc, protože tady potom při tom ochutnávání já to potřebuji mít takový nějaký, jako když se dělali ty jaternice, tak tam jsem to taky vám už říkal, že to moc nesolím. Mám to radši potom na ochutnávku. Jsem si prostě jistější, když je to méně slaný. Tak, vezmu hadici, zaleju vodou, podpálíme a budeme vařit do měka. Takže prozatím je to vše. Tak, buď tady plný vody, máme poklici, zapálíme. Máme tady podpalovač. Tak. A budeme ho je přikládat a těšit se, až to prostě bude hotový. No, už nám to krásně kouří. Paráda. No, takže teď tady budu vařit. Toho mě nepotřebujete. Takže až to bude hotový, tak se ozvu. Tak, maso mám vařený, koukněte, jak to krásně bublá tady. Takže teď ho prostě vyndám tady na lodnu, kde ho nechám vychladnout a potom budeme to masíčko zpracovávat dál. Než nám to masíčko vychladne, tak si dojdu na zahradu, tady s Eliškou. Nakopeme si tam nějaký křen, aby jsme měli ovárku, mas něco dobrýho, ale už se to krásně se nám to rozsejpá úplně. Od jazyku tadyhle, viď? No to. Tak, to by Eliško, hele, asi bych viděl, že teď kameru vypnem, protože tohle to budu tady vyndávat delší dobu, že jo, tak to vás nebudu zatěžovat. Ukážu vám, až si půjdeme pro křen vykopat, protože ovárek, ten se musí jíst s křenem, s hosticí, osolenej, takže zatím stačí. Tak jsme v naší zahradě, tady nám sám u sebe rost křen, to jsme poznali pod listů, tak teď se o tom ovárku jdeme rejpnout. Tak jdeme na to.
Tak se nám to povede. Někde tady musí být. Někde tady musí být. Kde? No jo, hala, hned na poprvní. Bez váb, ten je krásný. Tak ještě rýpneme jednou. No, ne, to nám nebude stačit, viď? My jsme křenoví. A ten bude hloubš, Aleško, tady jdete. Podívejte. A ten bude hloubš. No, tady. Tak tady ty malinkatý zkusíme potom zasadit, když tak, jo? No jo, komu dá se dostat? Na něco. Ten bude hluboko. Ten bude hluboko. Hala. Tady je. Kus. To se hýbe, to zlomíme úplně rejč. Tady jde, Eliško. Tady nám to přetrhlo. Nějaký kamen. Takový do brtě se dostat, to je něco, viď? Co? No, ale to nám bude stačit. Na to tam necháme, aby to rostlo na příště. A tady ty malý zkusíme zasadit, jo? Hele. Jo? Když zasadíme někam třeba tamhle, jo? Tak jo, bezva. Křen máme. Stačí. No ten je. Celý video jenom o křenu, jak dolujeme křen. My jsme potřebovali tu, jak to bylo v té pohádce, Eliško. Jak tu řepu tahali. Jo. Myšičku bychom potřebovali nakonec, viď? Co? No, dobrý, necháme to, vejte, nám bude stačit. Toto necháme růst a tamhle to malý zkusíme zasadit, jo? Tak. Tak, masíčko máme vychladlý. Máme nakrájený křen, hořčici, sůl. Maminka, krájela křen, brečila u toho. Je tečou slzy taky, je to síla, víte, Eliško. Ale my to máme rádi, nebo já určitě. Tak, a jak jsem říkal, tohle je takovej, dalo byste říct odpad, takový to prostě, co nevím s tím, když zabiju prase. Ano, hlavy, samozřejmě tlačenky, jaternice, jdeme o tom diskutovat, ale prostě, protože já je teď dělat nebudu, já je mám ještě, tak prostě hlavy jsem dal tady na tu pašíku, prostě všechno, co mi zbylo, to není hezký, tak do té pašíky zděláme. Teď k tomu ovárku, takže já tady Elišce připravím brzlíček. Jestli to bude chutnat, nevím. Nevím, jestli už někdy jedla, nepamatuju si, nevím. Chceš nějak musolit nebo něco? Tak, tohle mi chutná hrozně moc, brzlíček, ten se vezmu sám. Já si ho dám teda s křenem, hodně křenů. Kolik masta, tolik křenů. Tady budka. Tady můžeme. Ucho. Chrupavka. Moc dobrá zážitost. Já si dám baky. Do budka. Tady maso od kosti. Libový. Jo. Takže to jsou takové věci, které nám tady hodně chutnají. Ježka opět ulovila kousek a jde od Katie. Tohle to tady ten páteček z toho, ten je moc dobrý. Jo. Hodně křenů, trošku soli.
No, už se tady otopadem. Němka. Takže toho, co se nám nejvíc chutná, toho se tady najíme. A to, co nám nechutná, nebo je to mastný, nebo tak, tak to všechno obereme. Uděláme si kopičku masa, kopičku kostí. To maso potom budu mlít, nebo mlít, budeme ho vyšlehávat, to vám všechno ukážu. Takže teď se chci v klidu najíst. Zasloužíme si to za celý den, jsme přikládali dříví do brutaru. A až to budeme mít obraný, to samozřejmě být nemusíte, tak se zase ozvu. Masíčko máme obraný. Vidíte, kolik bylo kostí. Kolik je masíčka. Kostí málo, masa hodně. Super. Takže za chvilinku půjdeme. No a Ježka furt tady musí ujídat. To je hrozně. Jo, kostičku našla, tak to je super. To je super. Kostičky do toho nepatří, viď? No ono až to budeme to maso rozšmalcovávat, tak ještě budeme na to šahat, aby jsme tam neměli nějakou kostičku. Tak, no pro kočičku, hlavně pro kočičku, aby bylo ano, přesně tak, no. Tak. Bylo podle tebe, Eličkovej, tak kočka sní všechno a my nic, no. Tak, vypadá to, že už se blížíme do zdárního konce. Maminka pracovala. Tak a půjdeme šmelcovat maso. Tak, jdeme si pro vývar, aby jsme měli k tomu mletí po ruce. Chtěli jsme to pustit tudyhle, ale bohužel se na tam dostala nějaká kostička, nějak nám to neteče. To není nic neobvyklého, a protože ten vývar je ještě horkej, tak do toho nebudeme sahat, tak si pomůžeme trošičku jinak. Takže budeme prostě klasicky nabírat a cedit. Tak. A my jsme tam neměli žádnou kostičku, nebylo něco špatného. Tak. A tím způsobem si uděláme krásný vývárek. Samozřejmě, kdo chce, tak si ten vývar může schovat do lednice, do mrazáku, udělat si vývar po ruce, když budete potřebovat nějakou polívku. Máte to prostě hotový, ne? Vyndáte z mrazáku, necháte rozmrazit, povaříte, dáte do toho prostě to, co vám chutná, jakou polívku chcete dělat a vývar prostě máte po ruce. Bylo tam fakt hodně, jo, takže koukněte, Eliško, máš? No, takže ten vývar je fakt jakoby pořádnej, upřívej. Takže myslím, že za to stojí, je to škoda vylejvat, no. Jo, takže to já si tady ten vývar dělám, abych ho měl prostě do těch paštik. Ale, protože předpokládám, že mi ještě zbyde, tak ještě zbytek budu mrazit. Tak, všechno máme nachystaný. Máme tady i nový kutříček. Bude to premiéra jeho, tak doufám, že to všechno klapne. Jdem na to. Takže, masíčko, jasná zpráva. A uvidíme. Dával bacha, aby jsme tam neměli nějakou kostičku. Tak. A protože, jak jsem říkal, je to premiéra, tak já asi na poprvně to nebudu nějak moc tam plnit. Tak. Zapneme a uvidíme, co nám to udělá. A neudělá nám to nic, musíme to dorazit. Což k tomu se prý cvik, říkala maminka, viď? Jo. Už to funguje. Tak, jdeme na to. Tak, já ještě do toho přidám trošičku toho vývaru. Aby to bylo řidší, ale já to už dobře míchat. To bude všechno tady pobrindaný, všechno to bude pokyndaný, nejtělý.
No jo, no, to se nedá nic dělat. Tak. Jdem na to. No já bych řekl, že z toho máme krásnou kašičku. Že to je úplně super. Podívejte se, jak to nadýchaný. Takže vysypeme do vaničky a tím způsobem vlastně namaleme všechno to maso. No a pak to bude problém ještě míchat dál. Tak. Všechno mám vykutrovaný. S tím novým pomocníkem ještě nemůžu říct, jestli jsem spokojený nebo nejsem. Možná to taky bude tím, že je potřeba se s ním trošičku naučit. Řekl bych to tak nějak napůl. Uvidím, až budu dělat něco ze syrového masa. To vařený jako nebylo nic moc, ale jak říkám, možná je chyba ve mně, to se všechno ukáže časem. Ale s čím jsem spokojený? To je tady ten prcek malej. Tady ten, podívejte, už si Eliška i sehnala zástěru, aby mohla pořádně pomáhat. Ne jako tačka v tričku, viď? Co? Takže Eliška teď bude míchat dílo, já jí tam budu dávat koření, Eliška bude jí ochutnávat, uvidíme. Takže Eli, už se do toho. Počkej, maminka, aby tě mohla vidět, tak maminka se vlese za tebe tadyhle, pojď se, maminko. Dostám, čup. Tak. Aby tam bylo hezky vidět, viď? Já chtěl budu dát, takže začneme se tady jako těma vajíčkama. Takže dávám tam takhle, prosím vás, berte to tak, že tak jak to dělám, dělám to já, jestli někdo, někomu se příčí do paštěky dá vajíčka, nedávejte je tam, je to na vás, prostě za mě tam prostě patří, mají tam být hotovo. Tak, vajíčka a hladká mouka, samozřejmě to je kvůli tomu, aby nám to krásně drželo pohromadě, i když my jsme tam měli hodně kůží na těch hlavách i na těch hlavokách, takže ono by to drželo i tak. Nebojte se té mouky, ta se stejně provaří, vůbec o ní nebudete vědět, že tam nějaká mouka je. Tak ještě pěkně promíchej, vidíme, jaká je tam konzistence. Tak, ještě si myslím, že takhle můžeme dvě hrstičky, no. Víte, díla tady mám spoustu a dá jsem tam tak čtvrtky lahatky mouky, víc ne. Samozřejmě solit budeme. Jasná věc. Zatím jenom takhle od voka a až to pak Eliška ochutná, tak si řekneme víc. Co se týká pepře, mám tady takový malinkatý zbyteček v pytlíčku, nebo tam vysypu. A celý pytlík. Počkej, Eliško, přestaň. Ono, abych ti to tam nesypal z velký věšky, to by si příkala, víš? Jo. Možná tam celý dávat nebudu, i když mě by to samozřejmě nevadilo, to každý ví. Ale bude to jíst Eliška, že jo, takže radši ho tam celý dávat nebudu. Dáme tam trošičku, malinko novýho koření, ale fakt jenom malinko. Počkej Eliško, fakt jenom trošinku. Tak. Čeho naopak, tam dáme trošičku víc. Tady jde majoránka, ona mi nejde vůbec strhnout. Tudle mi někdo psal, že jsem
někam sypal majoránku a že jsem ji ani takhle neprovnul rukama. Tak si myslím, že v tomto případě tadyhle těch kupovaných majoránek už je tak omlácený v těch pytlíkách, že je to natolik promnutý, počkejčko, natolik promnutý, natolik rozbitý, že je to fakt naprostá zbytečnost, jo? No, ale tak to jenom na vysvětlenou pro toho pána, jestli to byl pán, já nevím, protože většinou samozřejmě mi tam píšou anonymy. Tak, kočičko hezky pospodá, jo, ze všech stran. Ukaž ta konzistence, jak jenom hrábnu. Jestli ještě třeba nepřiředit, ne, já bych řekl, že to je taková správný. Tak, rozmíchej to. Pak ochutnej. A řekneš mi. No je to dříve docela to míchat takhle, jo, to jako... No je to trošku domixovaný, tak to... Tak je to lepší, viď? A klobásy, když jsou syrový, to je horší, co? Jo. Tak šup, rozmíchej, ochutnej, tak naber, tak jej prstem, ochutnej ho. Jak bys to viděla ze slu s pepřem, protože jsou takový důležitý věci. Asi ještě jenom maličko sol. Já si myslím taky jeliško. Ale maličko hodně, bych řekl já, protože ono se do toho ještě krásně jakoby dostane. Tak, to by bylo celý. To ten pepř, co myslíš? Myslím, to je dobrý. Ještě bys ho tam trošku unesla nebo ne, v tom toho pepře? Jo. Jo? Ještě maličko. Maličko, jo. To je prázdný pitlík, který. Tady je ten plnej, nebo ten... Ne, jo. To jsem teda popletal, viď? Tak, ale... Stačí asi. Dobrý, stačí, tak jo. A hele, to pořádně rozmíchej, jo? Je to tak podeber i ze dna, víš, on tam zůstane nalepený, z rohu. Z rohu, Eliško, tak, pěkně tam hrábí na to dno, a je ono. Aby jsme to měli všude stejný, no. Teda to je paštiky. To je paštiky. Máme na celý rok co jíst. Plnej mixér. Tak jo, tak ukáž. Tak hrábím sám, ale. To jsem mám tu ruku trošičku větší. Ale Eli, tady nějaký pucek je, hele. Tam je kus masa, jak je to možný? A my kočkám. Tak. No, je to... Já bych to takhle nechal, Eliško, ale... Slaný, teď je to jako, dalo by se říct, malinko přesolený. A to jenom díky tomu, že to prostě... Není v tom masle ta sůl zažraná pořádně, jo? Takže teď z mýho pohledu by to mělo být akorát. Tak to takhle necháme. Připravíme se obaly, do kterých budeme na paštíku plnit. A... Stav nám to bude chutat. Tak, maminka se snaží plnit. Co byla vybít s rukou, viď? Jo. Tak. Hlavně to tam. Uf, nebuď se toho. Tak. Takhle plníme. Vždycky to tam takhle malinko sklepnem. Jen tam dávej ani, nebuď se. Dáváš poloviční. To nevadí, je to spadne, to bude padat tak jako tak. Tak jako tak. Tak, a ukneme, jak to tady máme. Je to, aby nám ten vzduch šel nahoru. Mačkáme. Budeme mázat. To vázání už jsem vám samozřejmě někdy si ukazoval, já nevím, co jsme to dělali, nějaký ty salámy nebo co.
Je to všechno naprosto stejný. Takže utáhneme ten první pěť, aby nám držel. Točíme. Škoda, nedává to tak blízko, no pak není ostrý, jo? Mm-hmm. Tak. Jo, to si vezmu. Udělám takovouhle smyčku. Rovlíknu. Utáhnu. A hotovo. A odříznu. Pokud bych tady měl nůž, tak už by to bylo uřízlý. Svůj nůž mám pryč. A jestli vezmu nějaký tady ten, tak je to všechno šlo. Tak. Takhle mám paštičku, kterou vlastně budu teprve vařit. Jo, ta se bude vařit. Ta, co bude k jídlu. Ta, co k jídlu nebude, respektive tu, co budu chtít pozdějiš, tak takhle stečím do mrazáku a až budu mít chuť na paštiku, tak si ji teprve vyndám a teprve si ji potom uvařím. No, u toho vaření samozřejmě zase budete, i když je to vlastně stejný, jako když jsme dělali tu paštiku z toho uzeného masa. Takže my to teď s manželkou všechno naplníme, ty střívka, a potom už jenom uvaříme a zítra, až to vystydne, tak bude ochutnávka. Paštiky mám všechny naražený, teď se jenom omejou, nebo oni se sami neomejou, že jo, sami ne, víme, kdo to udělá. A uklidí se do mrazáku. A já samozřejmě už tady jen takovou paštěku jsem si dal vařit. Takže je to úplně naprosto stejný, jako když jsem dělal ty paštěky z toho uzeného. Takže vodu necháme na těch 85 stupňů max, to je maximum. Poznáte to, když nemáte teploměr, že jdou bublinky od spoda ode dna. No, to je tak ta hranice těch 80 stupňů. A nechám to tam přibližně, nevím, tak nějakých. No ten salám tak 25 minut, tu sklenici s tou paštikou nechám o nějaký 10 minut díl. No prostě něco malinko přes půl hodiny. Sklenice potom je zavařená, v pohodě vydrží. Salám se musí, nebo salám, ta paštika v tom salámovém obalu se musí vyndat a dát do ledové vody a schladit, prudce schladit. Jo, ale tohleto, kdo už se prostě kouká na moje videa, tak on to všechno už zná. Je to stejný s klobásama, je to stejný se salámem, je to stejný s paštikou. Prostě, co je teplý, nebo horký, dalo by se říct, tak je potřeba potom rychle schladit. Takže to už nemá co nějaký schlazení, aby jsme natáčeli. Natáčet budeme až potom ochutnávku, asi až zítra, až to pěkně vychladne v ledničce, takže ráno, protože je spousta hodin, ráno potom uděláme ochutnávku, na kterou samozřejmě moc těším, protože já ty paštíky prostě miluju, mám to rád. A hlavně se zbavím toho ořezu z těch prasát, toho, co bych neviděl kam dát, takže tam to krásně, jak se říká, utopím a mám na svačiny, na snídaně, je staráno. Tak, máme tady ochutnávku. Tady mám nakrojenou naší paštiku. Přiznám se, že ochutnávku jsme zapomněli udělat, takže děláme dodatečně, už mám přes půlku šišky snědenou. Takže takhle to vypadá, když se to nakrojí. Tím samozřejmě, že tam máme hodně kůží, tak je to méně jakoby mazlavější, nicméně úplně v pohodě se to nechá rozetřít, jo. No, není to teda úplně, jakoby, když byste tam měli játrovou paštiku, ale nechá se, jo. No, je to prostě daný tím, že tam je prostě hodně těch kůží. Jinak já už jsem, jak jsem říkal, sněd půlku šišky, takže vím, jak to vypadá, jak to chutná. Je to prostě úplně úžasná záležitost. Výborný je to v tom, že vlastně zpracujete veškerý ten odpad, a přesto z toho máte prostě super záležitost, jo. Není problém strčit do mrazáku to, co nesníte hned, nebo když to uděláte hodně jako já, postupně můžete vyndavat, prostě je to záležitost, kterou můžete jíst prostě po několik třeba i měsíců, jo. Vždycky máte na to chuť, vyndáte šištičku, sníte, mezi tím si dáte něco jiného, že jo, když jsme spolu dělali už různé věci, ať je to
ať je to třeba, nevím, jsou to jaternice, jelítka, ať je to, nevím, nějaká klobása, jo, takže ty zásoby, prostě tím, že to je dělaný doma, tak všechno se to nechá zamrzit, nemusíte se toho obávat, že by se to vyndali nějak z omrzáku poškozený, jo. Hluboko zamrazit, prostě necháte potom povolit, když to chcete sníst a máte to jakoby čerstvý. Takže já doufám, že jsem vás trošičku inspiroval, protože vím, že když se zabíjí prase, tak je spousta lidí, kteří prostě tuční nemusí. Říkají si, co já budu dělat s těma kůžima, se všema, jo, když třeba to nespracuje do tlačenky a tak dále. Takže prostě tenhle ten, jak jsem říkal, takový ten v uvozovkách odpad, ano, z toho prasátka, tak se nechá využít na takovouhle nevím, pomazánku nebo prostě na svačinku, tak. Jo? Takže ode mě všechno, ať se vám daří, já doufám, že jsem vás inspiroval, pokud ano, budu rád, když mi napíšete, jak vám chutnalo, když jste si udělali sami. Jinak samozřejmě nezapomeňte dát odběr a mějte se moc hezky.